Tak lidi, zdravím u 19. dílu na hru Zaklínač 3 Divoký hon. Jak byste si asi mohli všimnout, tak mám jinou zbroj. Další, co si budete moci všimnout, no tak jsem si koupil tady tohleto, nebo spíš vyrobil osobně protivníky v oblasti výbuchu ničích hnízda příšer. Tohleto je petarda, která se jmenuje Samu. A dobije se vám vždycky, když si dáte třeba krátkou meditačku, máte vždycky dvě. Ještě další, co bych si tohle, že jsem si dal tady tohleto, jak už jsem chtěl, ten nepřetržitý proud ohně, tak to jsem si dal a udělal jsem to takhle, že jsem měl, jak se si mal všiml, jsem neměl vědomostní body a udělal jsem to tak, že jsem zašel tady hele někde, protože vám to hned ukážu. Chvilička. Ano, tady jsem zašel. Takže, tady máte jedno takovýto náměstí Hierharu, ale vy půjdete tadyhle, já to přiblížím. Někde tady kolem toho by měl být takový obchodník. No a on prodává takový lektvar, který se jmenuje Elixír očisty, který vám vynuluje celé ty dovednostní body, ale jako můžete je zase použít, ale znovu a jinak. Takže jo, je to opravdu dobrý nápad, stojí 1000 korun, takže jako 1000 stojí samozřejmě tady v téhleté měně, ale koupil jsem si ho a takhle to můžete dělat, myslím, že fura je to docela dobrý, když to chcete třeba zkusit úplně jinak, že nechcete třeba na mága, ale chcete na mečíře nebo tak, takže jo, je to docela dobrý. No a my teď půjdeme na zakázku Křiklou, na toho mám samozřejmě ty petardy a promluvím se se zadavatelem této určité zakázky, co Geralt bude plnit. Znovu výzbroj, no a ještě jsem uvažoval o tady tomhle tom, počkat. Počkat, jsem možná byl už na inventáři, jsem uvažoval o... Počkat, to je myslím, že výroba. Tady jsem uvažoval, myslím, že o těchhle kalhotách, jo, myslím, že to byly ony. A pak ještě tohleto. Jo, o tomhle jsem uvažoval hodně a možná si vyrobím, až půjdu za zbrojířem, ale on musí mít ten potřebný prostě řemeslník. Sice je to úroveň 13, to bude mít až za chvilku, ale musíme zajít za tím tovaršem, což by měl být někde, jak jsem vám ukazoval na mapě, někde, kde je ten obchodník s tím elixírem očisty. Ale my teď půjdeme na tuhletu určitou zakázku od tady toho chlapka, který se jmenuje, ne tenhle sedlák, ale tenhle ten chet. Myslím, že se tak jmenuje, sakra, nevím, jak se to ale nebudem se zdržovat. Greetings. Yeah? Přišel jsem tady vůli té zakázce na Křiklou. Heard you have a problem. A monster you call a Shrieker. Aye, prowls about it does. Snatches cows and goats mostly, but it won't scorn a man if it runs into one. Borzoi, huntsman under the old lord, well he said enough's enough. Claimed he'd put a stop to it, drive the beast away. Mm-hmm. Took a hatchet. Laid an ambush for the Shrieker beyond the moat, where the fields start. It's where we found him. Gut stretched o'er the crown of a tree like gossamer. Took half a day to collect the parts. Put him in a grave. Tu práci přijmu, rozhodně. Ale mě nejmoc malá, sakra. I know times are tough, but I'll need you to cough up a bit more coin. Trochu víc peněz? Proč ne? Sakra. What's that? Master, I've not seen that much coin in my life. Dobře, tak mu dáme kruci, ale dáme mu tohle. You seek a lot. A few crowns too dear. Dobře, dáme mu tohle. I suppose I can add that. You are risking your neck for us. Do práci přijmu. Dobrý, výborně, mám na to. High time a professional took a look at this Shrieker. Anyone around here know more about the beast? Borzoi's son Simcoe does.
saw the horror with his own eyes. But you might find the lad hard to chat with. Still mourns his father, methinks. I see. Where'll I find him? At me homestead. I took the tyke in when he lost his dad. The mother passed long ago. Já jsem tu velkou částku dal proto, protože no sakra bylo to málo, ale hlavně proto, že jak vy sakra můžete vidět, no tak se trochu na mizině, tak trochu jak jsem koupil ten elixír té očisty, tak ten stál tisícovku a já víc peněz nemám, protože na to zvysoka víte co a protože nahraju ty karty nebo co to tam bylo, no takže já to nehraju vůbec, ale kruce nemusíte to chodit a nevydělávám si nějak extra, takže jsem to radši udělal takhle. Can we talk? Let me be. Calm down, I just wanna... Go, I said. Chci pomstit jeho otce. I want to avenge your father. But to do that, I gotta know what killed him. Shrieker killed him. Don't you know? That name doesn't mean much to me. Describe the beast. Tell me what it looked like. Something like a rooster. But huge. With a lizard's tail. I heard Reffler barking in the woods. Ran to see what you were on about. There were Dad, in the bushes. A hole through his belly. And he were moaning, screaming. I wanted to help, but how could I? How? Shush now, calm. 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 Take care, kid. Sakra, no tak jsme ho trochu utišili nějakýma kouzlama. A teď jdeme... rozkoumám, kde příšera zautočila, takže klepno. Mám pro tebe práci. Doběhním na určité místo, až na tebe nasednu, které je... Musíme podívat kruci na mapu. Já věda. Ale my musíme na ten most, že? A nechce se mi zrovna plavat, takže musíme. Ne, že by se mi nechtělo, ale je to docela otravný. A ten most, jak vidíte, je to jenom kousíček od východu, takže na sobě jsme šli plavat. Tak uvidíme. A jak už jste slyšeli ten popis, tak to vypadá na nějakého obřího orla, nebo něco takového. A podle mě to bude podobný jako ten Griv nebo něco, co tam bylo, jak jste mohli vidět, jak jsme bojovali s ním na začátku někde. Myslím, že to byl Griv, no, se to někde pletu. No, nevím. Tak. A věda tady. Muscles caked in blood. Didn't give up without a fight. Myslím, že to my nehledáme. Počkat. Tracks are irregular here. Monster must have started staggering. Was wounded most likely. No, nevypadá to sakra na malé stopy. Monster blood. Šká tady tohle, že by jsme... No to je zajímavý. Takže kde teď? Že by šla do vody, tam to nepřipadá. Sakra no. Že by jsme to šli naopak, uvidíme. Jen to tak rychle, protože ale to je moc malý, ne? Jen to tak rychle proběhneme. Tady nic není. A je, sakra, musím se podívat na tu stopu. A to je jenom krev, takže... No možná šla tam. Ja. Tak. Dáme sakra. Když už nic je jasné, tohle bude takhle ta krev, jako nebyla, on byl ten netvorčík nějak nahoře, takže mu to určitě nebo kapalo dolů. Kruce, ale ty stopy jsou vážně, jich je málo. Takže bych chtěl sakra, aby... Protože co je tohle? Není to vlaštoviční? Je. A jenom to tak potřebuju trochu. Na výrobu vlaštovky, ne, na co to sakra mám, ale... Určitě na jako výrobu, tak prostě máme to. Stopy vedou do ječi. To je ale zlý záhada, sakra. Uvidíme, kdo nás čeká v jeskyni, vědavě. O, sakra, stupné body, dva.
úroveň 11, to je vážně ale dobrý. Zkušenostní body. Sounds coming from above. No kruci. Tohle byly asi všechno vojáci. Tak. Na mostu toho sice nevidíme, ale... Ale vážně to... Sakra, co tady jde? Asi... Ne, to nechci. No, že bych si dal kočku, ale nevím, jak sakra... jak se to deaktivuje. No tak to zkusím nějak proběhnout rychle. Já to jsme jako na konci mapy. No takže, počkat. A vydá. Ale kde to vede? To je sakra moc zajímavý. Jenom tady je nějaká ta ulička, počkat. Vylaky příšeru dobijete pomocí petard Samus Ul nebo tančící vězda. No tak mu dáme teda ty petardy, jak chce. Tak. Super, ale nějak nám došli, že by to bylo nahoře, takže já si dám tam meditačku, ale nějak nám došli petardy, vypadá to, takže si musíme hodit meditač. Jak to, že je sakra nemůžu provést? To je vážně sranda. Já to teď nemůžu provést. Takže já to chci provést, tu meditačku já. Jako já jinak. Takže vylákej příšer zopěte pomocí petard Samus Ul nebo tančící hvězda. No to je jako... To je sice super, ale já žádnou už tu petardu nemám. Tak já to střihnu. OK, tak jsem tady. Mám teďka kočku, takže ten obraz je takový... černobílý, protože jde dobře vidět ve tmě, ale snad to chvilku přežije. Kde je sakra klepna. To je vážně hrozný, já vím tenhle obraz, ale potřeboval jsem vědět, kde se to háže ten... No, prostě... Samu. Ta super ultra petarda zabít příšeru. No takhle to, takže... Tak já... No ale kruci ty dáváš. Dáváš velký poškození. Tak, hezky igny, počkat teď. No kruce, ale vážně mu dáváme 400, 300. To je vážně dobrý poškození. No. Dobrý, tak uletěl. Takže si dám trochu elixíru. A teď ho můžem kruci rozpečat. Ne tak. Hej, ale můžeš si svou sednout na zem, teď tě neublíží. No tak ten dopadne, ale to běral může, no, to je taky pravda. Tak, vyjda. Hej, ale ty jsi silná, nebo silný, já nevím, co jsi. Tak, vypadá to, že tě chvilku skoro máme. Jen mám sakra na dobíjení životu pouhej chleba. Takže to není moc super. Ne.
Jestli sakra to nepřežijem, tak... Dobrý. Rychle utíkej. Další zdraví děláte, další zdraví. Sakra, ale asi si to vymění za vlaštovku, protože mám vlaštovku i kočku, takže... Kde? Tady je. Oh. Tak necháme si. Nedělej. Teď. Sakra, grál to už pohní. Ale to je jedno, už je hotové. Je konec. Ha? Tak ale sakra. Tak ho dosekám. A je to. No vydá. Tak bude nějaká ta trofej. Kůže z příšery. Korona, to je jedna. Kuroliští vejci, kuroliští mutagen. Trpasličí sekera. Kruci ona se přižrala trpaslíka i ze sekerou, tak to je taky hodně možný. No. Dýmka, lepka a trofej. No, tady. Tak, by nám mohlo ale přestat konečně. Ta kočka. A tak by to mohlo trvat až jenom 20 sekund. Výborně. Tak na sebe naklepnu. A můžem se jet projet a mezi tím už by to mělo zmizet. Při téhleté cestičce do vyzvení se odměnu u zadavatele zakázky. Vím aspoň přesně tu odměnu, jako možná víte, víte přesně, ale ne, protože to moje paměť, no, konečně se nám změnilo počasí, ale máme přesně přes 200, myslím, že takže já jsem to nějak tak udělal a snad na to dá. Snad dodrží kruci to, co má dodržet, jenom si hodíme meditaci na 8 hodin. Pane bože, Geralt musí zasednout z toho koně a vydat, co to tam máme. Nekeři, jo, výborně. Hej, ale to zkusíme ještě sakra to nový igny, protože jak jsme ho dostali tam toho, takže... Ty to ale otravní. Kruci! Pojď. Oni jsou sakra strašně rychlí a zákeřní, což není dobré. A proto už se není radši vykašlem. Tak a můžeme... Ne, nemůžeme, ale to jsou vážně rychlí. Ty nějaci vážně. Sakra, ale tak ten tvůj čas vážně teďka vypršl. Sakra, jak na nás poběží, už musíme vytáhnout svoji moc igny. Ty si vážně nejsi schopný to dobít. Hej, ale oni tam něco mají, což je dobrý. Tak můžeš začít. No vydá, jak ti to jde. Tak. Jedno popálení a je to. No. Tak jasně si to tu vezme. Tak, kde to je, jde to. Počkej, to máme. Ne, to máme zničit, no, to je, asi je zničené. Hlavně, no, radši už půjdeme, se tím nebudeme zdržovat. Jenom. Nesmí chybět tohle, dobíjení života. A můžeme vyrazit. Ta klepna už čeká na cestě, no super zdržování, no, takže teď nic nestíhneme kvůli... Už jsem to chtěl svést na nekery, myslím, že to byl nekery, no, takže to je jedna. A půjdeme si rychle pro tu odměnu. Doufám, že nás nepronásledují, snad ne. Nejdělám si srandu, když vás někdo pronásleduje, tak to vidíte na minipapě. Ale vážně, kdybyste potom... věci, ale kdybyste věřně chtěli potom si nějak vyzkoušet třeba jiné ty schopnosti, tak vážně si dejte ty dovednostní body, jako kupte si za 1000 korun ten elixír a
ten oči, elixir očistý a vlastně je to úplně super. Jako hlavně pro mě, protože já jsem nebyl to Igni a teď to mám kruci, myslím, že na všech těch, všech pět, takže teď můžete počkat, kde tady, jak můžete kruci tu vidět, no tak, no tady vlastně, no nemám to na pět, ale tady mám všechny tři, mám ještě dva do lesní body, ale no na to už se můžeme tak akorát vykašlat. To asi nejde před ráno, to už bych chtěl vážně moc. A jinak jsem si tu dal tady tohleto, výbušný štít, kve, a tady máme znamení jeden. Tak. Můžeme si s ním promluvit? Že ano. Yeah. Přišel jsem kvůli té zakázce na Křiklouna. Shrieker won't trouble you anymore. Thank you, Master Witcher. Your reward. Take much, but as they say, take care of the pennies. Já fakt, že potřebuju teďka. Thank you. Any problems in the future, you keep me in mind. Vzpomeň se na Geralta, který tě obral saka skoro všechno. Tak, máme to jinak už muž bez zajména. Kurňa, 255 tyhle těch věcíček. Každopádně máme 518, protože tam v té jeskyni něco ještě bylo a já se podívám jenom na čas, kolik máme, takže a úkol byl dokončen, výborně, no, takže to radši hned uložím, tak se nám zase něco nestane, jakože bych to třeba já chvilku se podíval, kolik máme času a vypnu to bez uložení, tak zkusíme to, zase jenom mrknu. Tak, zbývá nám asi tak 10 minut a prostě jsem řekl dvakrát tak, no to je jedno. Zbývá nám asi tak 10 minut, tak asi rozjedeme další úkol, který se jmenuje Synění v Novigradu a kruci, podíváme se jenom, označíme si ten úkol, nebo spíš podíváme se takhle na mapu, asi to je tamhle, kde si myslím, jo, jak jsem říkal teda, tak tady si můžete koupit někde, tady jak půjdete na tohle vedlejší náměstí, tak se vám zobrazí takový kupec, prostě úplně stejný jak tady tohle, akorát někde tady. A tam si můžete vlastně koupit ten elixir očisty. Ale my půjdeme na tady tenhle úkol z Novigradu, takže si půjdeme na náměstí Hierarchu a no, portneme se tam asi rozcestníkem. Tak rychle, rychle, doufám, že mě nezadrží stráže, ale proč? Teď jsem sakra ulehčil takovou práci, protože jsem zneškodnil Křiklou na to, že už se nemusí bát. Sice je to spoustu jiných příšer, ale tady máme ještě vývězky nepozbírané, to jsou zase taky vedlejší úkoly, s kterými se budeme moci setkat a pořádně se u toho naštvu a jako, no, budu se ještě zábava s těma vedlejšíma úkolama. Hodlám mi natočit všechny, myslím, že všechny, omlouvám se, že jsem nenatočil třeba to, ty dámy lesa a tak, ještě myslím, jeden jsem natočil, nevím, co to bylo, polednice. Myslím, že jo, nebo točil jsem to já sakra, už nevím. Ale vím, že dvě jsem, myslím, že nenatočím nějaké ty vedlejší úkoly, nebo zaklíně se zakázky, ale budu se je snažit udělat všechny, takže teďka budem hlavně plnit ty zakázky. Jenom tak předem říkám, že tyhle ty epizody jsou přetočené, takže si vážně nemyslete, že na ty vaše komentáře nereaguju, já na ně reaguju, jenže to jsou vlastně přetočené epizody a už vážně s nima nemůžu nic dělat. Třeba nevím, kolik je teďka přetočených zrovna, ale vážně čtu si ty vaše komentáře, snažím se odpovídat a jenom se promluvíme tady s tím hodím. Jo, tady. Got the courage to repeat that slander to my face? Readily. You are a mutant, a freak. A useless relic of a bygone age that should be burned like a withered branch. Sklapni, nebo ti zavřu lusa, a to je vážně dobrý. For a relic, I'm pretty darn good with a sword. Now a cut where you'd bleed to death before you hit the ground. Run out of things to say? Good. Preacher's fierce in the mouth. Put all are at him and his tail slinks between his legs. Come on, people. You'll not find much to do in Novigrad. Hm, no, je to vyřešený.
Tak. Prosím, má to cenu, no tak jo. Má to cenu rozjíždět ještě, takže já to rychle to. Tady ta epizoda asi nebude přesně 30 minut, bude trochu víc. Šli jsme zase blbou cestou, výborně. Vyražené dveře. Just passing by, wanderer? Or do you seek something specific? Who's asking? Rudolf de Jonkier. Of those de Jonkiers, yes. My ancestors laid the foundations of this city. I now own its largest bank. Didn't need a recommendation. Name would have been enough. Father always said, all ought to know your merit, son. Don't hide them under a bushel. I'm looking for Corinne Tilly. You've come to the right place, then. Corinne is inside. Been there for a few days, dreaming the home's history. I'd like to go inside, look around. I don't usually let strangers rummage around my home. Twin swords, though. You're a witcher. You may enter, call that my whim. Tak, ještě. Second sword. Is it in case the first one breaks? Smart. Ještě jednou se sakra omlouvám za to, že jsem v minulých, nebo prostě v těch starších částech přeskakoval dialogy. Pro některé to bylo třeba dobré, ale pro většinu to bylo na nic, protože chtěli zase hlavní příběhovou linku. Ale tak už se to, jak už vidíte, neděje a doufám, že se to už nebude nikdy opakovat. Bylo to z takových jiných důvodů, což nebudu teď říkat. A půjdeme najít Snílku ve starém domě. Já za to vyberem. Můžu ještě něco. No dobrý. Proč se, no, ty dveře zase jsou tamhle. To by se vážně hodila ta kočka, že bychom si udali. Stop! Go away! Hele, já si to jenom slušně vybírám věci a nic špatného doufám nedělám. Já to vážně musím vybírat, protože no, jak jste si sakra všimli, tak toho moc nemám. Má svícen. Ten se dá velmi dobře prodat. O, počkat. Docela toho. Tady toho tu je sakra hodně docela. My máme jít nahoru nebo kde? Asi dolů. Super, vážně. Kde to je? Tady. Tak, žádný velký zdržování a co jako sakra? Tady máme jenom nějaké ty věci, nic víc. Co tam máme, kruci, hledat, neměli jsme jít nahoru? Asi jo. Stop! Go away! Don't do that. Leave it! Kruci, ale kde to? No výborně. Odkud si zvuky vedou, jako to nehně a takový. No, myslím, že si dáme kočku. No výborně. Kde to je? Bože, kde je ta kočka? Já vím moc dobře, jak vypadalo, takže pátá esence, to nechcu. To mi říká, že já nebudu moc najít kočku. Myslím to jako ten elixir a tak, ale... Yes. Jen se vlastně nevěle, jsou ty elixiry, tak si vidíme kočku, tak... Stop! Go away! Možná mám jít nahoru. Leave it! Výborně. Co to kruci, to je bůžek. Super, bůžek vlastně. To je bůžek asi. To si můžete najít bestiáři, jestli chcete. Teď nebudu kecat dvě audy. Wake up, it's just a dream. Wake up.
The doll. The attic. All right. Time to check the attic. Put it down, please. That's blood. Don't spill it. Please. No vida, vida, máme tu asi problém s buškem. Kde jsi šel? Však já tě najdu, mi neutečeš, sakra. Já jsem prostě zaklínač. Where the next room is blocked. Ne, ale tu máme vážně těch věcí. Tu se můžeme napakovat, jak chcem. Tak jak pro koho, že? Tak, rychle to tu prohledáme. No tak tahle epizoda s tímhle tím bude trvat hodně déle. Sice nemusím to brát všechno, ale tak ne. Výborně, no. Je jak to kruci sakra vylítlo, no tak tohle. Tak. Tak proskoumej kresbu. Vida, tady nějaká kresba, to je panenka. Není tu, ještě radši vyberu předem tyhle ty věci. To je vážně nudný, já vím tyhle ty vybírání, ale... Ale, a to je jedna. Hadrová panenka. Proskoumej kresbu, ale jakou? Vážně to tu budu vybírat. Vybírat hodně dlouho. Tak ještě tady máme, tady je. Výborně. Tak praskuj mi kresbu, jakou kresbu tu máme. Já jsem to vážně ještě nevybral. Tady není žádná kresba. Zabij se tu na poličce, Geralte. Výborně. A vyběrem, že to mám všechno a... Praskuj mi kresbu. Byla tam nějaká kresba? Ne. Já opravdu... No, asi máme jít do úpravy. Tak použijem to. Protože Geralt se nám málem rozflákal o poličky, no to jak se nerozflákal, hlavně tady o tohle. Ano, můžeš slez, Geralte, já ti to vážně povoluji. Tady je jediný. Stop! Go away! Don't do that. Leave it! Tak ale je to nějaká kresba. Já vážně... Já to střihnu a až nějakou najdu, tak mám tam vědět. Tak, jenom musíte sejít hodně dolů, takže... Prostě co nejvíc dolů a... Pak tu máte tohleto. Tuhletu zeď. A tady máte sakra... Hodně věcí. To jsou jako vážně... To jsou vážně jenom věci, já si myslím, že to je... Si děláš vážně srandu, ne? Já nechci... Já jsem myslel jako, že to je související s tím okolem, já jsem nechtěl, aby to bylo... by tu byly tyhle ty věci. Ale jak můžete vidět, tak tu vážně jsou nějaký ty věci. Tak, aspoň ale něco máme. Tak já zase střihnu. Jako vážně. Moje uvažování. Já jsem asi musel vzít a máte ji jako... Máte ji normálně v inventáři, jo, takže... Je to tady tohle. Takže si přečtem. Jo. There was a cradle on the second floor. Wonder what would happen if I laid a doll in it. Jako vážně. Nevím. Fakt nevím, co k tomu mám dodat. A... Jdeme to radši položit. Takže, položíme tu... Samozřejmě počkáme na Geralta, až Nilfpan sleze a... Položíme ji... do kolebky.
si ho najdem. A vydá to by. To vypadá jako ono. A je to ono? Ne. Dobře, není to ono. Takže druhý pokus. Uvidíme, jako teď to jsem vážně neskoumal, jako tohle jsem nehledal. Kde je ta klépka? Kruci, kde ona může? Pojedeme nahoru, snad bude někde poblíž. Tak. Počkat, kde jsme našli. Výborně. Ten bůžek už mě začíná. Another masterpiece. Pořádně. An oven and a blackened grate. Oh joy, a riddle. Saw an oven in the cellar. Maybe I'll find another clue there. Vyda, vyda. A musím jít do sklepa, výborně. Jenom najít tu správnou cestu a zmetám. Tak, tady je sakra nějaký ten sklep. Takže ještě to není sklep, ještě musíme o jedno patro dolů. Tady jsou nějaký kamena. Tak co tam vystupuješ, Geralte? If I were you, Sarah, you might scare someone so bad they'll hurt you. Why would someone hurt me? Having a spot of fun's not allowed anymore. What are you playing? That lady fell asleep, and I've sent her some horrible dreams. I'll not her wake neither. I can do that, you know. Funny, isn't it? Very funny. Thing is, I gotta talk to the dreamer, so I'd like you to let her wake up. Little Sarah doesn't want her to wake. Little Sarah wants to play. The way you play, well, it's only ever fun for you. That's because you're a dullard. All you humans are dullards. You give the dreamer nightmares and won't let her wake up. Why are you tormenting her? I'm not tormenting anyone. Scary dreams are great. What I love is when this big hen chases me. Hen's got this red. Why do you live in a haunted house? Tell you a secret. The house ain't haunted. Not one bit. I'll just pretend it is. Make everyone think that. It was sitting there all empty. So I moved in. Bigwig from the bank then came and bought it. I don't like bankers. Especially not to live with. So I decided to give him a scare. Gave the banker a really big scare. See, he paid a lot for this house and won't give it up easily. Which is why you need to find another home. I don't want to! I don't! I won't! See, now I want to do this the nice way, but you just won't let me. What'll you do to me, eh? Burdock. Godlings hate the scent. How would you like a whiff? You're stupid and a pig! Sežení lopu. To je jako vážně. OK. Tak jsem ten dialog udělal trochu jinak, že jsem se s ní tady nějak dohodnul a promluvíme si se s ní. Mně zrovna došla kočka, výborně. No to tady asi nebude. Kdo ona sakra ona je nahoře? Uděláme to jednodušit. Hezky půjdeme. A vyda.
Who are you? Triss Merigold sent me to see you. Gods. Horrible nightmares. I was supposed to dream the history of this house. Instead, I saw furniture. Hungry furniture that wished to devour me. I know it must sound foolish, but in the dream, well, it was all too real. And not at all amusing. The work of a godling. She made people believe the house was haunted. Also injected your dreams with her little jokes. And you managed to wake me. I feel fortunate. We witchers have our ways. I thank you very much. The dreams, they were awful. Any way I can pay you back? There is, actually. I'm looking for a young woman who was seen in Novigrad. I can certainly try to help. But I'll need to clear my head first. After those deranged dreams, I feel it's full of cobwebs. Find me at the Golden Sturgeon. I rent a room there. All right. See you there. Tak jo. Uvidíme se tam. Setkej se v Koryni o Zlatého jezera. Tak, musíme jenom o kousíček dolů a můžeme vypadnout. Tak, super, máme zapnutou tu. I saw Miss Corrine leave, but she refused to speak to me. Is the matter resolved? Or quite the opposite? Ve v tom domě pořád strašným. Got a godling in your house. Name's Sarah, and she's an ornery little thing. Left her alone, but thought I should tell you about her. I thank you for being candid. Could you rid me of this beast? You can do it yourself. Just burn some burdock in the oven. She's sure to run. Godlings detest the smoke. I will not wage war on a beast, large or small. Piss on the godling, piss on the house. I must merely find a fool willing to buy it. No. Každopádně. Tenhle ten. Můžeme to zkusit jinak. Že kočku si zpátky vložíme. Počkej, co jsem s ní udělal. Dobrý. Že si vložíme tady. Výborně, stejně bude mít. Takže ta jedna bude sice závěr takový černobílý. Je to sice trochu dramatické, nedělám se srandu. Ale teda já už to teď pro dnešek končím. Takže díky moc za vaši velkou podporu. Za každý like. Za každé slednutí. A tohle bude pro tento díl tak vše. Tak lidi, čaute.